Takže čau. Máme tady první letovou zkoušku toho diatonu, co jsme stavili. Uvidíme, kam nám to spadne, nebo jak se to bude chovat. Jsem strašně zvědavý na to prodloužený X-ko, jak se to bude chovat ve vzduchu. Je to super, je to rychlý, mám naklopenou kameru nějakých 10 stupňů a dá se s tím letět i tak docela rychle, takže se s tím budeš muset naučit, Michale. Nicméně pro mě to byl takový trošku nezvyk, protože mám Taranise a ten má jiný páky, jiný gimbaly na to ovládání, tady to je Flysky, takže ten let nebyl úplně takovej, jak bych si představoval, ale je to otázka zvyku. Takže takhle jak to je, předám novýmu majiteli a letu zdar.